Ahoj, v minulých videích už jsem vám ukázala, jaká místa byste rozhodně měli vidět na Novém Zélandu, nebo jaké zážitky byste si neměli nechat ujít. A dneska to ještě doplníme o to, která jídla byste v zemi Pána prstenů měli ochutnat. Co se vám vybaví, když se řekne zélandská kuchyně? Tipnu si, že nejspíš nic. Na rozdíl od italské, vietnamské nebo indické kuchyně nemá Nový Zéland žádné typické světově profláklé pokrmy. A jídlo, které místní restaurace nabízí, není vůbec originální. Většinou to jsou burgery, stejky, hranolky, těstoviny a podobně. Zkrátka nic, co byste neznali. Přece jenom se ale najde pár jídel nebo sladkostí, které byste si při cestování po Novém Zélandu měli podle mě aspoň jednou dát. A tady jsou. Jako první tu máme fish and chips, neboli smaženou rybu a hranolky. Že už jste to někde slyšeli? Jasně, je to totiž národní jídlo Britů. Britové ale Nový Zéland kolonizovali, takže fish and chips jsou populární i tady. A protože oceán obklopuje Nový Zéland ze všech stran, čerství ryby tu mají fakt výborný. Kdybyste si chtěli dát o něco zdravější verzi, tak ve městečku Akaroa doporučuji lososa s hranolkama ze stánku na molu. U ryb ještě chvíli zůstaneme. Kajkoura na východním pobřeží Jižního ostrova je proslulá lovem raků, takže až budete projíždět kolem, dejte si grilovaného raka v některém stánku u silnice, kde uvidíte nápis Crayfish Barbecue. Jen počítejte s tím, že to není úplně nejlevnější záležitost. Na co Zélanděni rozhodně nedají dopustit, jsou pies, slané koláče plněné různými druhy masa, sýrem, houbami, slaninou a dalšími dobrotami. Jednou vyhlášenou pekárnou, kde můžete mimo jiné ochutnat boží koláč s lososem a slaninou, je Fairlie Bakehouse. Narazíte na něj cestou z Christchurch do Tekapa. A teď jedno konkrétní doporučení na restauraci, kterou pokud nenavštívíte, tak je to jako byste ani nebyli na Zélandu. Jedno místo je totiž tak legendární, že se o něm zmíní snad každý, koho na Zélandu potkáte. A to je Ferg Burger v Queenstownu, kde mají údajně ty nejlepší burgery v celé zemi. To prostě musíte ochutnat. Asi jediný jídlo, který má 100% původ na Novém Zélandu a dá se tak považovat za jediný národní, je hangi. Jedná se o tradiční maorský způsob opekání jídla v peci, která je umístěná pod zemí. Většinou se tak dělá vepřové, jehněčí a kuřecí maso, brambory a sladké brambory, kterým se na Zélandu říká kumara. A příprava trvá několik hodin. Dneska už se hangi připravuje jednodušším způsobem a většinou se dělá jenom při slavnostních příležitostech. Já jsem ho jednou měla a musím teda říct, že měl hrozně nevýraznou chuť. Pokud vy nebudete mít příležitost ho ochutnat, můžete místo toho aspoň zkusit klasickou grilovačku, který místní s oblibou říkají Barbie. A teď už přejdeme na sladký. Nejtypičtější místní dezert je pavlova, což je dort ze šlehaných bílků, zdobený šláčkou a ovocem, nejčastěji jahodami nebo kiwi. A to, že se o jeho původ Zélanděni přou z Australany, je jen malý nepodstatný detail. Léto si určitě zpříjemněte poctivou zélandskou točenou zmrzlinou. Najdete ji všude tam, kde uvidíte nápis Real Fruit Ice Cream, dost často u stánku podél silnice. Vyberete si ovoce podle chuti, nejtypičtější jsou jahody, maliny, borůvky a další lesní plody, které vám pomocí speciálního přístroje smíchají s domácí vanilkovou zmrzlinou. A vznikne jedna z nejdokonalejších zmrzlin, co jste kdy jedli. Všichni milovníci čokolády musí povinně ochutnat Whittakers. To je nejikoničtější čokoláda, která se na Novém Zélandu vyrábí, a to v poctivých 250-gramových tabulkách. Stojí za to vyzkoušet jejich artizánskou kolekci plnou typicky místních příchutí, jako jsou například jablka z Hawke's Bay, hrušky z Nelsonu nebo manukový med. Jestli Novozélanděni něco považují za svoji národní cukrovinku, tak jsou to pineapple lumps. To jsou takový žvíkací kostičky s ananasovou příchutí, máčený v čokoládě. Taky můžete třeba vyzkoušet, až budete při práci na sadu potřebovat doplnit energii. A sladkou tečkou na závěr je houky-pouky zmrzlina. Tak místní říkají specifický vanilkový zmrzlině s malými kousky voštinového karamelu. Mezi Zélanděny je to jedna z nejoblíbenějších příchutí vůbec, takže by se asi slušelo ji minimálně jednou ochutnat. Tak co, kterou z těchto dobrot ochutnáte na Zélandu jako první? Dejte mi vědět do komentářů, co vás nejvíc zaujalo, a jestli se chcete o Novém Zélandu dozvědět víc, tak neváhejte odebírat můj kanál. Tak čau!